sesija dovoljna kad vlada stavlja. Dostanete po jednom ikonku a budete mít požehnání, veliká požehnání, aby se vynesla pravá ruka svatého Sávy, která se drží jako jenom výjimečně se vynáší poutníkům, takže každý z vás bude mít možnost se poklonit a ještě i od veliky přímo požehnání. Jinak jste si všimli toho bílého anděla, doufám, koukali jste se, který tam je. Pojďte, přátelé, pojďte.